práci a kdo uhádne, co jsem nakreslila na tabuli? Já to vím, paní učitelko. No, Luboši, tak povídej. Zadek. Přestaň. Ten zadek je pěkný. Jako? Nic. A zále. Po roce versus po 10 letech. Dej odběr, A za 5000 lajků natočíme druhý díl. do komentáře napiš, Jestli jsi ve vztahu, anebo sám. užijte si video a jdeme na to. Ahoj lásko, už jsem doma. Čau, pojď se prosím tě posadit, potřebuji s tebou mluvit. Děje se něco, miláčku. Víš, jak jsem ti říkal, že nám to poslední dobou už moc neklape? Prosím tě, nedělej to. No, tak bych se rád rozešel. Dej mi ještě šanci, všechno se zlepší, uvidíš, neopouštěj mě, prosím. Jdu si zbalit věci a půjdu. Ne, prosím, neodcházej. Dej mi ještě jednu šanci. No hurá, konečně. Chceš aj polívku? Děkuji moc, paní. Tipy Lidí, na vysvědčení. Sprt. Mistr výmluv. stresař, Flákač. Porovnávač. překvapený, dej odběr, A za 15 000 lajků natočíme další video s Pokecem. do komentáře nám napiš. Jaký tip si ty? Pokec zlepší. Jdeme na to! Dobré ráno vám přeju, dneska si rozdáme vysvědčení. Jupí, konečně, už se moc těším. Jak se můžeš těšit na vysvědčení? Protože dostanu samé jedničky. Natálko, 2 4, mohlo to být teda lepší, no nic, nedá se nic dělat, držím palce příští rok. Děkuju. Čemu se směješ? Jak můžeš mít 4? Vždyť učení je úplně jednoduché a hlavně je to zábava. A teď tu máme Martinka a ten jako vždy samé jedničky, no že mě to stále překvapuje. Nádherné vysvědčení, ať ti to vydrží i nadále. Děkuji moc, paní učitelko. Určitě budu mít samé jedničky každý rok, protože se učím 10 hodin denně. Víš, jak je to vůbec jít někdy ven? Samozřejmě, že vím. Někdy se učím i venku. Už se nemůžu dočkat, až to ukážu mamince. Určitě bude mít velkou radost a pojedeme do cukrárny. Čau Martínku, tak co víš o samý jedničky jako vždycky? Že se ptáš, to je jasný. Kdybych někdy dostal 2, tak to by byl pro mě opravdu konec světa. Maminko, jsem doma. Pojď honem za mnou, jsem zvědavá na tvoje vysvědčení. Určitě Tipy lidí! V létě. koupálek. Môžu si dať. Chceš paľačík, alebo čo chceš? Chceš aj polievku? Ktoré polievky sú tam? Mama kokosovci. A viete, jak natáčam apel, tak som je natáčali a dve natáčam ticho. A to je můj koniec, lebo já nechcem být bezdomovec. To je další police, víš? Dobře. Они просто не видят, Já zabila, ale to nevadí, lebo to je šance. A půjdeme liet, no? To musím dát ty. 。
O kokosem. Mama, daj mi kokosovou. Prosím. Tady. Na půdaku. Jak sa volá? Knedlu s mesom. Chceš tu knedlu s mesom? Toto je tu čo pre Boha? No fuj. Jo, musím zastavit víc. Brat, jsem zastavit video. Zemiaky a olivky. Čemu? Tu jak sa volá?